třeba předjíždělo auto a prostě tam nějak najelo, takže mi to třeba zamávalo tím autem, jo, a já jsem se lekl a tak jsem si zanadával, že jo, tenkrát, a potom, když jsem zjistil, že už mě nadával, tak jsem si říkal, něco se stalo. A vlastně je to takový jako možná příklad, který asi vystihne to všechno, protože ono potom fakt už, když nejde, vlastně i když jde o tu smrt, jak se říká, jo, když fakt by se mi mohlo třeba něco stát, tak jestli se to má stát, tak jak to zaznělo, tak je to, prostě tak se to má stát a neřešit to, no. Neřešit to, protože ve chvíli, když to řeším, tak vlastně sám sebe okrádám sám sebe o tu přítomnost, o ten život vlastně v tom a zase by byl jenom v té nějaké budoucnosti a šel do té minulosti si to vytahovat, jakože co jsem to tam, co se mohlo stát, co se mohlo, a no, jo, takže jo. Potom, když se třeba něco, jako když se naštul, nebo jako když něco jako třeba a jsem nějaký jako takový jako rozjetý, tak se třeba na chvilku zastavím a řeknu si, tyjo, to jsem rozjetý. Rozjímeš to i. To jsem vám teď chtěla říct, že mě už nenaštve skoro nic, jenom manžel. ale já to beru, že to naštvalo toho Boha, vlastně já to beru tím věděním a vlastně se to jako potom rozplyne a já v tom vidím, že to je moje jako, moje, jestli mi rozumíte. Rozumím. Jo, že teďko naposledy, jak se to stalo, jak jsme se hádali. Mě přivez brzo a já jsem si myslela, že mě rozumíte. No ale já jsem si opravdu uvědomila, že já jsem to opravdu byla moje. To je fakt vaše to, že se naštvete. To je vaše. To není nikdo, to znamená zase jenom vy to můžete rozpustit. Takže Zdenka tam je ještě, protože se naštve. Ale to se nenaštve, ale Tomášku, tam je Zdenka, je tam. Která se naštve, ale je uvědoměno, že je to vědomí Zdenka. Ale ještě 5 vteřin to bylo to naštvání, že jo? No ale 10. Není to jako s žádnou zlobou nebo... No, jasně, ale prostě dostanete ještě tak na chvíli. Na chvilku. Je při tom naštvání to vědomí. Je při tom naštvání i to vědomí, no, protože já jsem chtěla říct to, co říkal Patrik. Ty to máš taky. Že občas jsem, když jsem se naštvala, tak jsem se snažila jako, už jsem to věděla, že jsem naštvaná a snažila jsem si to jako zrušit. A zjistila jsem, že to jako nejde. Nejde, přesně. A řveš třeba na něho a uvědomuješ si při tom to řvaní, jako, že to řve ten Bůh? Ne. Jenom si uvědomím to, že ten projekt je to naštvání vlastně. Neřvu na tebe, myšlím. Já myslím, že jo, já bych to jako... Tak to řekni. Já se s tím vůbec nebavím. Zvýší ho. Maximálně mi vidíte, že mám zase špinavý můtenky. Jo. Ale je to opravdu hned uvědoměno, takže hned je to jako zasmála se a... Hned. Jo. To se jenom tak řekne. Jeden to trvá celý den, ale jinak. Jo. Já to není nic tak strašný. Ale lidi to přece jedno, ne? Já to zažiju. Je to právě jedno, jo. Když se hádám, tak někdo pustí. A i to je projev přece, teď přece. I to je projev, právě. Nebudu se pořád zarážet, že jsem naštvaná. A právě, že to vědomí si toho je vědomo, ano, a vlastně je to zase neřešeno. Ano. Já jako asi zažívám to samý, možná nejsi v tom úplně sám. Ona je totiž taková, možná úplně Zdenka, ale je to dost podobný. Já si to uvědomuju. A pak je mě to vysvětleno jako z tohohle pohledu a já to musím uznat, dokud to neuznám, že jako si za to můžu sám, za všechno, že si jako můžu sám, tak nedá pokoj. Je to tak, musí se to uznat. Ale jak to přijde, tak to se odejde. To přijde a odejde a tenhle projekt je taková bomba, když si tady můžeme tak jako prostě něco zažívat a něco zakoušet a teď si tak užíme nějakou rozbičku.